Dneska se mrkneme na to, jak propojit vizuální plánování v aplikaci Xmind, v aplikaci pro myšlenkové mapy a lineární seznamy a úkoly, jako je Microsoft To Do, Todoist, Trello a možná i další. Já ve chvíli, kdy jsem dotočil to poslední video o Xmind, což je zároveň první video o Xmind tady na tomhle YouTubeovém kanále, tak jsem si uvědomil, že jsem zapomněl říct jednu důležitou věc, která vám může pomoci v práci s vašimi myšlenkovými mapami. A to je to, že vy můžete čapnout myš. Já vím, že jsem říkal, že nemáte moc používat myš, ale tentokrát vám uděluji výjimku. A označit vlastně nějaký jako větší množství věcí, udělat takový hromadný výběr. Na to jste možná přišli, nebo víte to. Stejně tak, ale můžete udělat vícenásobný výběr, tak, že, dneska mluvím hrozně, takže držíte Ctrl, držíte Command a klikáte, jo, takže když máte třeba naplánovat první schůzku, zadat k fakturaci, připravit prostředí, držíte Ctrl nebo Command a klikáte na ty větvičky. Stejně tak funguje třeba Shift, to znáte asi z Excelu, první, poslední a máte označené vlastně ty větve i mezi tím, včetně té první a poslední. Proč se o tom bavím? Může se vám to hodit v několika případech. Jasně možná vás napadne, třeba můžete takhle hromadně mazat větve. Paráda. Můžete takhle hromadně první, druhé, třetí a čtvrté větvy přiřadit třeba nějakou jako prioritu, jo? Červenou vlaječku. Jo? Takhle máte červeně ovláčkované nějaké 4 úkoly. Hele, skvělý. Hodí se to, bacha na to, teďka to nechci nějak zhazovat, opravdu je to jako super funkce pro tady tyhle ty účely, ale důvod, proč točím tady to video je jiný. Jednak vám dát informaci o tom, že tohle to jako jde, označovat hromadně větve, potom je třeba hromadně mazat, ale druhý důvod je, že... A na to si chviličku počkejte. Že vy je samozřejmě můžete i kopírovat a vyjímat a vkládat. Tentokrát nevyjímejte, ale jenom kopírujte a vkládejte. Důvod, proč tady tohoto video točím, je totiž ten, že bych vám chtěl ukázat, jak právě navázat na to poslední video o aplikaci Xmind a jak ty věci, které vy si naplánujete v myšlenkové mapě, protože to vizuální plánování za mě dneska je pořád jako nástroj, který využívám na každý projekt, ať už je opakovaný, anebo zcela jako nový. Jak propojit tady tohleto s aplikací pro myšlenkové mapy, pro úkoly. Jo? To znamená třeba s nějakým Todůčkem, Todoistem, Trellem, nebo spíš ne jak to propojit, protože ty nástroje, které propojují myšlenkové mapy a lineární seznamy nebo úkolovníky jsou, ale mě se strašně těžko používají, fakt jsem to zkoušel a většinou jako každý z těch nástrojů má nějaký jako mínus, který mě extrémně nebaví. Jo. Takže za mě já jsem zvolil tu cestu, že prostě nebudu mít ty úkoly v myšlenkové mapě synchronizované automaticky se vším všudy s úkolovníkem a zpátky, ale že prostě ta myšlenková mapa bude sloužit jako nástroj pro naplánování, pro utřídění si myšlenek, pro uspořádání dalších kroků, pro uspořádání různých částí mapy, ve které nebudou termíny, nebo můžou být formou poznámky, ale prostě ta myšlenková mapa nebude držet termíny, což je vlastně jeden z důvodů, proč já třeba myšlenkové mapy nepoužívám jako úkolovník, protože mi tam chybí ty termíny, když nepočítám právě MindMeister nebo SimpleMind nebo podobné apky, tak tam prostě v Xmindu termíny nejsou, já Xmind měnit nechci, je to za mě jako roky ověřený nástroj, tak prostě tam ty termíny mít nebudu, maximálně poznačené v podobě poznámky. A udělám to, že z té mapy ty úkoly dostanu do svého úkolovníku. Dneska do Obsidianu, nebo může to být Todoist, jak jsem říkal, může to být Trello, může to být cokoliv, prostě používáte na úkoly. Je fajn, když ten nástroj, který máte na úkoly, tak podporuje vícenásobné vložení, nebo respektive vložení více úkolů jedním vložením. Hele, ukážeme si to za chviličku, nebo už možná zrovna teď. Poslední věc, důvod, proč to vůbec řeším, je, že já potřebuji mít někde termíny, potřebuji mít někde další kroky. Tak, abych nedržel v hlavě, protože já třeba rozběhnu těch jako 15 školení a pár prezentací, nějaký konzultace teď a tady a já si ty termíny jako fakt nepamatuju. Bylo by to hezký, ale prostě nepamatuju, proto mám nějaký důvěryhodný systém. A já potřebuji do toho systému dostat právě ty další kroky. Takže když si vezmete, že tohle je třeba nějaká příklad myšlenkové mapy, je to zhruba asi tak 1/10, no možná i trošku míň, celého nějakého školení, celého onlineového školení.
tak já můžu udělat to, že si vyberu tady tyhle ty 4 větve, můžu dát pravý tlačítko kopírovat samozřejmě, ale já můžu dát taky Ctrl+C. A teď sledujte, když si vezmete třeba tu růčko, dáte nový seznam, školení pro ABC, tak dáte tady ještě nějakou emoji, zase tím nechci strávit moc času, tak já to zrychlím. A teďka úplně jednoduše dáte Ctrl+V, anebo pravý tlačítko a vložit, nebo Command V na Macu, tak se stane to, že se mi vytvoří 1, 2, 3, 4 úkoly. Ale což je super, jako je to naprosto skvělý. V tom, že každá aplikace, jako je právě Todoist, Trello, kde nad tím vývojáři přemýšlí, tak nabízí právě tady tohleto, že jedním vložením vložíte více řádků textu. Takže když si označíte z toho mailu nebo odkudkoliv, tak dokážete dostat právě ten text nebo ty odrážky, ty úkoly velmi rychle do toho projektu. Kdybyste chtěli mít třeba ten projekt rozdělený na nějaké etapy a chtěli byste ty úkoly spíš mít jako ty fáze, to znamená analýza, nabídka, příprava, tak se samozřejmě dá udělat to, že když si dáte prostě plácnout přípravu, školení, tak si vytvoříte úkol, na ten kliknete, dáte si tady přidat podúkoly, protože z vás, co znáte Microsoft To Do, tak asi víte, že se dá přidávat podúkoly a ty vložíte úplně stejně právě tou klávesovou zkratkou Ctrl+V, jo, nebo tou funkcí vložit. Hele, je to hrozně jednoduchý. Můj proces je vlastně takový, že já vezmu myšlenkovou mapu, XMind, rozplánuju ten projekt, nechám ho vždycky chviličku uležet, doplním případně další kroky, proškrtám to o zbytečnosti. Je to taková jako několika hodinová fáze v průběhu jako třeba několika dní nebo několika týdnů, záleží na tom, co je to za projekt. Jakmile to mám hotový, označím ty relevantní větve. V mém případě já to hodím do Obsidianu, kde by fungoval na Microsoftním ekosystému, hodím to do Todočka, kde by se mi pracovalo dobře, plácnu prostě s Todoistem, tak bych si vytvořil zase projekt, školení ABC, uložím, přidám úkol, vložím, zeptá se mě to, chceš přidat 3 úkoly, anebo jenom vložit, já dám 3 úkoly a mám to zase hotový. Jo, v Todoistu zase můžu dělat tu strukturu zase trošku jinak než to Microsoft To Do. Pro ty z vás, co znáte Todoist, tak pravděpodobně víte, nebudu vám to ukazovat. Jo, stejně tak jsem schopný, nevím, vzít třeba Trello, to je ale náhoda, že ho tady mám nachystané, označit třeba všechny ty karty, dejme tomu, že to nechci mít nějak jako strukturovaný, ale zkusím třeba označit všechny ale větve, které tady mám a vytvořit z nich tímhletím způsobem karty, takže to vložím jenom do té karty, dám Enter, zeptá se mě to vytvořit více karet, anebo jenom jednu kartu, já dám více karet a v podstatě mám to nasypaný v Trellu. Jo, úplně stejně by to fungovalo, samozřejmě, kdybych vykopíroval více řádků, já nevím, z Excelu, nebo z TXT souboru, nebo z e-mailu, nebo z poznámek, nebo z čehokoliv. Tady v těch 3 aplikacích, těch 3 nástrojích. Jsou samozřejmě nástroje, kde to jako funguje blbě. Tady trošku šťouchnu do Microsoftu, jo, prostě když máte třeba, nebo nevím o tom, že by to nějak fungovalo, alespoň to mám takhle vyzkoušený. Vezmete úkol, vytvoříte několik řádků, dáte Enter a nic se nestane. Jako možná tam nějaká taková funkce je, ale je teda významně skrytá. Na rozdíl třeba od poznámek, který sice jako nedrží ty termíny, ale kdybyste tady udělali školení ABC a dali byste si tady třeba checkboxy, tak jste schopný vlastně tímhletím způsobem udělat něco podobného, to znamená nějaký jako checklist, který vám slouží pro ten projekt. Ale zase termíny do těch poznámek nedáte, není to úplně aplikace jako na úkoly. Jo, to, co jsem chtěl říct tady v tomto videu, nebo ukázat tady v tom videu, je, že ta funkce kopírovat, vložit je hrozně fajn, že vy nemusíte dělat to, že někde v XMindu hledáte export do nějakého úkolovníku a podobně, i když takové aplikace, které to umožňují, existují a je to fajn, ale ve chvíli, kdy si oblíbíte XMind, jako já, a opravdu bez toho, aniž bych za to měl zaplateno, tak ho jako propaguju, kde můžu, protože je to naprosto geniální, ale roky ověřený nástroj. A máte nějaký nástroj, jako je Todočko, Todoist, Trello, Obsidian, který vlastně funguje na textové bázi, takže tam je to jednoduchý, tak jenom ukážu, možná já jsem neukazoval jak na to jdu v Obsidianu, tak já si tady jenom vytvořím novou poznámku, jo, dejme tomu, že tady mám školení ABC, dám Enter, vložím, označím,
enter, už mám nějaký checky a pak už jenom doplňuju termíny. Jo? To znamená, mám tady nějaký checkboxy, které si můžu očkrtávat. Samozřejmě můžu formátovat prostě ty různé fáze, etapy a podobně, ale to už je potom na té úpravě ty výsledné poznámky, jo? Tam už potom, nebo poznámky toho projektového seznamu. Tak. Dneska konec, já myslím, že to stačilo, byl to jednoduchý tip, ale myslím si, že může pomoci řadě z vás, byť třeba jenom v té myšlence, v tom nápadu, přesouvat právě z té myšlenkové mapy. Pravděpodobně to funguje i v jiných softwarech, jako je MindNote, který, pokud se nepletu, je i propojený s Reminders, tímhletím způsobem nějak automaticky. Ale třeba v MindNote nebo v dalších nástrojích. Pokud byste chtěli nějaký nástroj pro automatizaci nebo automatický vlastně to propojení, tak myslím si, že MindMeister a MeisterTask, pokud se nepletu, ty názvy se mi trošku pletou, tak to jsou dva nástroje, které jako tohleto umějí. Kdybyste si měli nějaké zkušenosti, určitě mi dejte vědět, jak vám to funguje, jestli vám to funguje, jestli jste s tím spokojený. A já budu moc rád, když mi doplníte info, třeba do komentářů, anebo když mi prostě napíšete na sociálních sítích, jestli vám tenhle ten tip pomohl. A pokud pomohl, tak mi nejenom napište, dejte videu like, odebírejte tady ten kanál a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj.